over, the misty mountains rise, leave us standing upon the height. What was before, we see once more, is our kingdom a distant light. Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For home a song that echoes on, and all who find us will know. Vyrazili jsme ráno v 8 a po nějakých necelých 5 hodinkách jsme zdolali opravdu těžkou část naší cesty dnešní. No a jak jsme tady tak obědvali, tak jsme narazili na medvědí stopy. 1, 2, 3, 4. Ženě říkal, že tady přes ten hřbet chodí jako dost zlej velký medvěd. Zatím jsme žádnýho neviděli. Tak doufám, že ani neuvidíme, no. Víš, no a je tady, ty pořád, to je lehký medvěd. Je jako prase. Tak, ano.